První fotbalové téma, to je Milan Petržela, 465. Překonal Jaroslava Šilhavého, tedy počet startů v naší nejvyšší fotbalové soutěži o jeden zápas, ale ještě nekončí, čili třeba se dočká i té pětistovky, je od ní 35 zápasů, to je přesně jeden rok nebo jedna sezóna. Milane, co tomu říkáš, tomu číslu? Neskutečné, hlavně, že mu drží to zdraví, protože i teďka, když ho vidím jakoby v těch zápasech, tak on je pořád rychlý, jako to je neskutečné. Já hraju tu první a třídu teďka, kolikrát jdu sám na bránu a najednou nemám balón, že kolem mě profrčí ten mladý kluk, kde mi to valí na druhou stranu. A on prostě i v těchto letech pořád dokazuje, že tu výkonnost má. Já jsem mu teda včera večer ještě psal, odepsal až dneska ráno, takže to asi neslavili úplně. A už trenér Svědík může být rád, myslím. A klobouk dolů před ním. A já si myslím, že těch 500 zápasů dá, protože teď má ještě vlastně na jaře plus nádstavba a tu příští sezonu asi myslím, že bude pokračovat, pokud se mu nestane nějaké velké zranění. Blahopřejeme Milanovi. A druhého Milana se ještě zeptám, jestli tuší, kolik máš ty těch zápasů odehraných. Vůbec nevíš. No, ty jsi to rozprostřel samozřejmě do různých zemí, tak já jsem si to vypsal, 203 zápasů v české lize, 122 v anglické, 101 v turecké a 24 ve francouzské, což je dohromady 450. No, tak ještě budu se začít, no. Ale Petr má taky dost. Já mám jako 300, zápasů, přes 300 v české a 150 ve druhé české. Ano, ano. Řekl, že taky umění jako druhá druhou ligu. Dobře. Je. Olda má 115 v české, 23 v belgické, jestli jsem si to dobře... A dalších 125 v druhé lize belgické. A Radek? No, kolik máš odpískáno? Mám 230 v první lize a 110 asi ve světě. A kolik dnů za sebou jako šéf komise rozhodčích? Mám, dneska máme sezónu a kousek. Sezónu a kousek. A nikdy se nekřičelo po zápase Rádek, příhoda? Ne, to ne. To máte hroznou nevýhodu, ti rozhodčí. To je složitý. Snad. To je strašný. Ať na jednu nebo na stranu, na druhou stranu ti nadává, ty vole, to je hrozný. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.